Ahoj Kamile, jednou jsme se takhle společně nechtíc potkali u oběda. Slovo dalo slovo, společně jsme vytvořili tu nejlepší identitu. Ušli jsme už velký kus cesty, ale to nejlepší nás ještě čeká. Čau Kamčo, tímhle videem bych chtěl pozdravit a popřát Kaktusu a všechno lepší narozeninám. Samozřejmě i tobě, ať se daří, díky za možnost pracovat v tvojí firmě a v tohle kolektivu. A ještě jednou díky moc, ahoj. Ahoj Kamile, chtěl jsem ti tady touto cestou poděkovat za to, že jsi mi dal příležitost podílet se na této značce. Samozřejmě uvědomuji si, že 2 roky v Kaktusu je úplně skvělá věc a doufám, že brzy oslavíme další narozeniny. Děkuji ti a měj se hezky. Ahoj Kamilku, tak už to jsou 2 roky a já jsem ti moc vděčná, že toho můžu být součástí. Přeji ti, ať ten Kaktus roste minimálně tak jako doteď. Tak já bych chtěla Kaktusu popřát vše nejlepší k 2. výročí a taky poděkovat za příležitost pracovat tady v Kaktusu. Jste ten nejlepší zaměstnavatel, Kamila. Děkuji. Pod pojmem Kaktus si spousta lidí představí pichlavý bodlák. Pro mě to znamená super skupinu lidí. Proto bych chtěla tímto popřát Kaktusu všechno nejlepší k výročí. Ahoj Kamile, tak tahle značka je tady 2. rokem a za sebe přeju dlouhověkost a pevnou ruku ve vedení. Vše nejlepší, Kaktusy. Ahoj Kamčo, já bych ti v prvé řadě rád poděkoval za příležitost, kterou jsi mi dal po absolvování praxe při vysoké škole. A umožňuj mi tady pracovat a rád bych popřál všechno nejlepší do dalších let. Kaktusy. Všechno nejlepší, Kaktusy. Kami, já ti přeju všechno nejlepší k Kaktusu. Je to nejlepší, co jsi mohl udělat. Já se tady cítím úplně nejlíp, jak jsem se v životě cítit mohla. A Kaktus je moje rodina. A já chci, aby Kaktus byl stále největší, nejlepší, nejúžasnější. Všechno nejlepší! Teď ti to tady pohlídám já.